Ahoj lidi, vítám vás u dalšího videa za Shake and Fidget. Tohle je další video a máme tu můj cech, jmenuje se Šikmo OK Garda. Chtěl bych zveřejnit Skype, Jirka, jmenuje se Jirka, ano, jirka.wolf.master, ano, a můj YouTube je tady vlastně taky na cechu. Shake and Fidget svět 1, něco můžete kouknout a vlastně dneska bych chtěl zařadit i mé kamarády, takže to jsem já, moje nová profilovka, já jsem hodně podzemek, já jsem tady hrozně moc dlouho nenatáčel, protože jsem moc nechtěl a hlavně na to nebylo moc času, takže tak. Tady je můj kámoš, jeho cíl je být 100 level a chodíme spolu do třídy. To samý tenhle, to je Redkill, teda Suzukuha, pak Jurásek KH, to je takovej kámoš, on na to moc nechodí, jako já, ale já každý den dám 100 hospody. Tohle je můj kámoš jménem Krustis. Dneska dostal Epic zbraň. Taky se můžete kouknout na jeho YouTube, navzájem se odebíráme a sledujeme navzájem videa a jeho kanál dám do popisku videa. Tak. Šup. Step, to je kámoška. Má prsten, hovno, no koment. Kocka, to ani teď už nevím, kdo je. Takže prostě kocka. Rasty.cz, malý skřetík, který se snaží být štěrný a má sice 36 HP a obírá jenom za 100. Vždycky zase taky mít moc, takže zlepší se, pokud koukáš na toto video. Kaiserka 112, to jsme teď pozvali, to nevím ani kdo je, ale myslím si, že dává hrozně dobrý rány. Slides, kolik má epiky, 2. Sice má 2 epiky, ale je to hrozně dobrý hráč a ho podporujem. Tak, co se na hospodu. Podzemí je až za 30 minut. Mám tady speciální náramek na výdrž a dále se přesuneme na můj kanál. Takže jsme na mém kanálu, tady chci říct, že tady máme další videa, jako třeba Scary Maze parody a Susu Game 5, krvavá mail. Susu Game 4 na tom doporučuji koukat, protože to je malý díl, ale hodně velký style. Tady vlastně Minecraft jsem smazal, protože to vůbec nebylo dobrý, takže jsem to prostě smazal. Game, skoro cheat, to už máme. Dále chci říct, že odebírám Viral Brothers, Make Fake, Minecraft Box, Minecraft Gamer, Entos a Ben Cristalo. A to bylo asi všechno a ještě tady naši hospodu, tak já nevím. Já skoro vůbec do toho cechu nic nedal, toho dává Redkill, který to chodí každý den a každý den má celou hospodu. Doufám, že se budou koukat na moje videa, protože to bych docela byl rád, abych měl odběry. A koho by to nezabilo, to pošta. To budu dělat jako můj kámoš, smažu všechny doby, teda blbý, a to zkoumám. Jo, teď vám chci ukázat, jak byl nositel ten Krustis, tak tohle je jeho druhý účet, na který už chodí.
rukavičky, to bych chtěl taky. Jinak na mém kanálu se dneska bych ještě chtěl natočit nějaký video ze Steamu. To se mi tam updateuje TF2 a ten Steam, tak jmenuje se tam, no to dám taky do popisku videa a zapnu to, až bude vlastně hospoda, takže zatím nazdar. Takže ahoj. Tohle asi nedám. Asi to. Arena. 32. Yes, Arena 32. Trochu udechanej. Já můžu se lepšovat. Takže já dopadnu za hubu. I když to nedám, tak za hubu. No. Tak. To nedám, takže fakt. A co máme další ukázat? Podmínka. Tak, krokodýl očí. To je třeba tohle, po 3 minuty, aby to ještě v tom video stýklo a počkat na lidi. Takže video už mi žádný není, už přidáš. Sponsor Pay. Nějaký sponsor Pay. Protože jsme z houbiček. Za 16 houbiček, když se tady registruji. Ok. Proč já? To jsem si udělal takovou profilovou fotku. Dal jsem odebír Pedro a Valery. To může tmou. Pičkáš. Takže já si chci koupnout, tady mám asi tenhle Epic, tam mám ukážu věci, které mám nový. Asi skoro všechno mám nový, takže ukážu asi všechno. Tam mám furt stejný. Tady být prostě cool, já jsem totiž natáčel hodně videí, ale hodně se mi nějak nepovedly. Tak já si říkám, že 5000 takový, ale to je jenom ze srandy. A tady být prostě cool. To mě docela štve, že to Epic neštěstí, jinak by to bylo na všechno. A vlastně tomu hospodou, co to bude, to ukončím. Ono mi to nevyjde na čas. Tak já to stopnu a až bude ta hospoda, tak přijdu. 3, 2, 1. Takže se tu zpátky. Hospoda. Yes. Tak bych to ukončil. Tak čau.